Tak čau, tady je Michal a Dominik. Čau. A vítáme vás u páté části tady z Let's Buildu pod sérii, kde stavíme katedrálu a v dnešní díle budeme dělat tady zadní stěnu. Tak čau, já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 25. srpna, teďka je čtvrt na 11 dopoledne, 10.15 přesně a před chvilkou jsme točili ten Last Biome, kde jsme byli těžit idea. Toto hodně úspěšný díl, co? Jo, na to se koukněte, budeme říkat, kolik jsme tam těch idea natěžili. Tak a to říct můžeme, že tak v tom okamžiku už to je na YouTube. No tak 58. Počkal, jsme měli celkově 55 jsme jich natěžili, ne? Ne, ještě víc, 57. Tak doplň se. Tak je, takže, 57 když tak měl zkus vytyčit, abych já mohl ještě taky s tou brickama, jak to tam bude velký. Mhm. A tohle bude jediný, co tu bude, nebo tady bude toho ještě víc? No ještě vevnitř toho znaku bude zlato a okay. Iron. Tak tady to pod tím už takhle můžu jet? Jo, pod tím jo. Takhle, tak já to ještě tak tady to vyplním, ať to máme. Co děje? Nic. Možná pan Adam takový ticho. Aha, no já jsem chvilku nemluvil, jsem se soustředil na psaní. Jo, tak. Tak. Raz, dva. Tak já tady to předpokládám, že dneska si stihneme tady tu stěnu, takže... Ještě no jsme se to asi určitě. Vrhli na střechu, ne? Jako, už dneska? Já říkám příště. Jo, příště jo. Potom v dalším díle budeme dělat pravděpodobně interiér. A pak to asi bude, ne? Jo. Takže ještě dva díly. No, no možná tři. Takže nějakých 7-8 dílů nám to zabralo. To není dost tolik. Tady jsem mohl třeba no to ten ne. Domeček na pláži, ten nám to bylo asi 12. Postavit, takže... Aha. No tak tom byl ten maják. To byla ta rybářská zatoka, že... A něco všechno dalšího, takže... Jo, takhle. A on ten interiér v tom taky trošku je, takže... Je to tak zabralo. No, uvidíme, jak nám to bude vycházet ještě. Takže, no to bychom měli. Trochu chovou mít jednu tak čtvrtinu té stěny. To už. Super. Jak to vypadá se znakem? Nějak takhle. Nakoukám. Koukáš? Wow. Ty jen troška říš. To ne. Já jsem to udělal obrácený diamant a vevnitř vlastně ty zlato a železo. To je, co ti to tam projelo? A jaká motorka. No to bylo, tyhle, to bylo jako kdyby ti tam nějaký z hororu vzal motorovku. Padlo ještě něco. Co tě napadlo? Že s tou udělám žezlo. Z čeho chceš udělat žezlo? Je z tuto. Okej. Okay. Ale to zní špatně. Kurňa. Tak jo. Šup, šup, šup. A jichá se tady od spoda, lidi, ty tady toho vě. No, já jsem věděl, že to byl OK projekt, to bylo hnedka jasný. Už jsem se dával tu cedulku někde před třeba rokama. No to ne. Už jsem to zjistil v tom zápisníku, kdy jsem napsal katedrála. Počkej, já se spáně mrknu. Kdy mě to napadlo. Co dál stavět, co dál? A kde pak je napsáno katedrála? Katedrála je... Kde?
To nevím. Já ji najdu, ona tady určitě bude napsaná. Jo, tady. 18.7.2016. Takže před dvěma lety, ne před třeba. Dobrý nápad, před dvěma lety. To jsem mu, co tady bylo. No, co to tady od té doby nezměnilo, jako co tady vlastně od té doby přibylo. Dělali jsme rozhlednu, postavili strom. Od té doby. No. Pustá ten dům v Trhlině s tebou, no. Takže jako od toho, jak se to nezměnilo, ten svět. Za tu dobu. To ne. Čič. Počka, vlastně jo, změnil se. Park přibyl, přístav přibyl, hobití barák přibyl. To vlastně bylo ještě na zakrytou pauzu. 2016. No a tu má doteď, ne, zhruba. Ale hráli jsme za začátku, to jako, jo, to bylo, co nestíhal vydávat ty videa. Nebo ne jako, vydávat co nestíhal, nestíhal jsem je spíš renderovat. A jo. Takže to bylo třeba 4-5 videí za den. A jako asi, cože? Takhle asi 3 týdny v kuse, každý den. Třeba v prdel, ne, to bych nedal. Ne. Takže prostě videa vycházet třeba s měsíční zpoždění od natáčení. Aha. Jo, byl čas, no. Co? Já to nějak postupuju s tím. S tou stěnou. Kolik ještě? Jo, za chvilku budu nahoře. To stavíš? Já přemýšlím, jak by to mohlo vypadat, možná s bourou, takže... Až to vypadí mě! A já si říkám, právě proto se ptám, co to stavíš. Ježiši Kriste. To je z toho úhlu, to vypadá strašně. To vypadá jak tučiak s... To je jedno. Tak zoufám, že za to nedostanu na YouTube nějaký ty. Ale proč? Strajčík. On znáš to, mě nahlásí nějaký idiot. No. No hele, jako... Pokud chceme jenom tu zadní stěnu, tak nám to trvalo 7 minut a to bychom mohli začít i tu střechu pomalu. Ok, tak jak... Tady to necháš? Jo, nechám a už. Akorát, že já možná tady do té jedné díry, jak tady máš tu jednu mezeru, že tam možná dám to... Co? Breky. Jo. No to... Počkej, jak to bude nějak takhle, dejme tomu, takže ještě vlastně tady to od vás zvýším. Mhm. Co? Vypadá to ultra divně, jako i na té mapě, ale... Ježiši Mara, Goro, kouchy, jak to vypadá na té mapě. Veď já to vidím. Ještě bude to vypadat takhle líp. Ježiš, to je ještě horší. On dá jedno, nech. Já dám nám den, ať máme. Mám puštěný ty shadery. Aha. Počkej, ty jsi to ještě zvětšil o 2, koukal. Já jsem tam napojil, že jo, takže... Tak, takže nějak takhle. Tak to zvětšíme všude. A takhle. Počkej. No ale dobrý dům. Dáme ten menší lidi. To je z nějakého důvodu menší, já nevím proč, takže já to zvětším. To je menší. Tady to bylo z nějakého důvodu jenom takhle. Menší.
A to jsem měl si bavit na druhé straně, a nevím proč. Ok, bude. No ale to máš nejmenší o ten půl blok, takže já si musím ještě jeden slep přidat. No když se tam přidáme slep. Šup, dobré, slep hotový. Co? Když tady to dojedeme a... Já se můžu teď pomačku dělat tu střechu, ne? A ti vymyslel, no, z čeho bude. No, už jsem to vymyslel. Takhle z bloku? Z toho diamantu a ze stone bricku. Což jí dělá diamantovou? No celou ne, jenom kousek. Tak. Tak. Ne? Vidíš, že bych to tady možná malinko udělal jinak? Držte, počkejte. Ale... Já to tady trošku poupravím. Ale zruším. OK. A ještě toho blok zvětšíme. To se jim ještě přidáme železa. Takhle, aby to na to krásně navazovalo, že pojď to teďka udělá. Šup, šup. Šup, teďka to na to bude krásně navazovat. Teď dáme tohle. A potřebuju slep. Kde je slep? Ježiš, to mi tady zase vyskočilo. What the fuck? To nevím. Co? Babi dělá do špičky tu střechu, teda si vyjde. To jak do špičky? No prostě do špičky. No já tady dělám teďka kopuly. A... A ta kopule, no asi jo. Tak já takhle to tady udělám. Tady ten stone brick můžem zničit. Ne, tady ho nemůžem zničit. Oh fuck it shit. Co pak? Ale tady se něco zničil, co jsem nechtěl. Ale teďka s těma diamantama moc nepřádně. No tady vepředu. Tak rá. Já jsem si říkal, že to stojí nějak divně. Třebuji zase sleby. Šup. A já to dáme takhle nahoru sleby. Máme první kopuly. Vy chceš dělat diamantu? No, už jsem ji udělal. OK. Co? Jak to tady sedí? Tohle sedí takhle. Tohle sedí takhle. Dobré. Kurník. Ne, tady to je na hovno, takže... Takhle je to lepší, jo. Takhle je to lepší. Ale to je špatně, když takhle uděláme nějaký výpustě. Jakože ze střechy takhle stejká voda. Ze střechy, že by stejkala voda. Ne, ale podívej. Je takhle ta střecha, tady bude níž, hele.
Hej, tady bude níž, tak jsem tady takhle udělal jako, že tady to je teďka za deště voda. Co ty na to? A to se někdo na druhé straně. Dobře, tak jo. Takhle, a pak bych ji asi udělal rovnou, ne? Asi bych ji nedělal moc do výšky tu střechu, protože to by bylo hrozně vysoký. No, to jo. Takhle akorát tady obkroužím tady ten obvod těma schodama. Ještě to bude chtít kopule na druhé straně, takže... Jak jsem tu kupuli dělal? Já nevím. Já už vím. Takhle to uděláme. Krásně to tam sedí. Šup, tohleto. A jo, proužíme ten obvod. Vidí, já si myslím, že dneska možná aj tu střechu stihneme. Kouknu. No, to možná... 16 minut máme, takže... Se mohli, teoreticky. Počkej, co tady zase děláš? Co tady zase ty diamanty? No, druhou kopuli, ne? Aby nebyla na jedné straně kopula a na druhý nic, že jo? Okej. Ale... Jo, tady to uděláme takhle, tady to musíme takhle spojit, dobré. Já chci. Samozřejmě by to tady zastavil. Takhle to tady má být. Tak přemýšlím, jestli jsem to postavil dobře. Ať jsem potřeboval. Ještě tady musí jít teďka jeden, ne? Pokud se nepletu, jo. A musí jít teďka ještě jeden, takhle to. To bude obkružovat. Já, tohle to bude takhle nějak. Šup. To je vlastně ta kupola, jako kdybych stavěl beacon, když se to tak vemu. Hm. Eto. Kraj je trochu větší. Zastoj, kterej. Čekaj, jak větší. A je větší. Moc větší. To udělá větší. A pak můžu dělat, že by tam nesedí. Tak počkej. Že by takhle. Jo, dobrý. A je to. OK. Tak tady uděláme... tohle. Což tak ta výpust bude, počkám, proč to nesedí, on to je obok posunutý. Co? Nesedí to tady ta výpust. Takhle já to vidím, že tady ta výpust by měla být oblok níž, čili to znamená tady. Že tady to je oblok vejš, čili tohleto tady vůbec nebude. Mhm. Tohle tady nebude, tohle bude takhle, to bude nějak takhle. Okay. A tady budou ty schody na tom. OK. Myšlo. Takhle.
Tady jsou proč jsou tady slabit, jo? Můžu tam dělat střechu. Jo, aby tam nebyli potvoráci. No, jo, dobře to vypadá. Jo. Chceš tak dovnitř udělat nějaký sloupy pár? To bych mohl začít, no. Děláš to ještě tak teda? Tady v ten prostředek nějaký sloup? Nebo no, nějakou řadu sloupů třeba 3-4 a nevím. Jak to bude? No počkej, tak to ještě ne, tak to ještě tak uděláme, až budeme dělat interiér. Chceš tak postavit sloupy. A tím to ještě tak nech. Ne, jenom tady postavím, když to ten základ toho sloupu. Tady by mohla být první sloup. OK. Se jo, jo. Já jdu na druhou stranu to dělá. Co je? Ale tady jsem zapomněl něco dát. Co tam zapomněl dát? Ale slab, tam byl blok a jsem tam zapomněl dát slab. Jo. Jo, ale nevypadá to špatně na té mapě. No vypadá, no. Takhle dáš tak ta výpust. Tady je, či já už tak pokračoval s těma slabama ti pomoc a mám natočeno 22 minut, já si myslím, že dneska tu střechu stihneme. Se jo. Tady budou další sloupy potom. Však to hlavně zkus nějak vytvičit je spoda, tam to nebude vidět. Nahoře to je celkem jedno. Vytyčeno. Ze spoda? Mhm. Okej. Okay. Nevím, a dal bych třeba 3 na každou stranu. Takže nějak to zkus rozvrhnout, aby tam nějak vyšly 3, aby to tak nějak vypadalo pravidelně a... OK. OK. Díky. No, chceš s tím pomoct, tím vytyčením? Mm-mm. Tady už jsem udělal vytyčení jednoho sloupu. Dobře. Tak já. Ale kdo pak se nám tu spavnu? Kdo? Zombík. To je obtížnost, obtěžíš tak prosím tě. Jo, a já jenom vyzabiju ty svině. Počkej, já bych je víc. Jo. Pak bude muset nějak osvítit. To je hodně světa. Hell. Nějaký osvětlení to asi jaký bude chtít, no. No, ale bude to hodně světa. Když tak prostě vypneš ještě tak to obtížnost, ať se tam spawnuju. Jo, mi řekni příkaz. Tak já to ještě tak udělám. OK. Tady, volá. Takhle to je. Dobře.
Tam ty tady do rohu. Ty čísla potom určujou, co vlastně za obtížnost. Jednička je easy, dvojka normál, trojka hard. No jo. Tak jo, tak střecha hotová. Ježiš, teď mi to z nějakého důvodu spadlo jenom na 60 fps. Jak to? Nevím, nějaký drop, ale teď už to jede v pohodě. A máš shadery? No jasně, že mám. Ta kráva tady bučí. Tak já tady ještě, dělám ještě nějak tu střechu, aby to dodalo trošku na realističnosti. Takže to uděláme takhle, jako jestli ta voda bude láma. A bude z jedné strany stejí katven a z druhé tady na střechu odkaď vypustím a taky ven. Okay. Prostě tady přidám ještě jeden řádek schodu jakoby dovnitř. Mhm. Já už tak můžeš přijít podívat. No jo. Tak a je to. Tak střecha hotová. Ukáž, jak to vypadá vnitř. Wow. Kráča ne, možná bych sem časem potom dal redstone lampy, co ty na to? No můžem možná, ne. Kráča ne, tak máme točí o 27 minut, tak to uděláme tenhle ten díl trošku kratší a nebudeme se na to příště. Na a to ještě udělám. Ok, no tak jak to ti chce. Jo, ty lampy vypadají líp. Tak když tak jenom jestli ten glowstone zbouráš. No vidíš, já jsem tady ještě jenom nastřešil, já tady chci ještě má něco mrknout, tak tato chvilku. Mhm. Tady to je takhle. Tohle to se mi tady nelíbí, to mě tady nesedí. Tohle tady jako klidně může zůstat, čup. Na druhé straně to udělám. Jo, tady už to je, dobře. Proč tu kopuli zaděláváš? Střecha, ne? No a jakoby to, ta kopule má být vidět, víš. Jo takhle, tak dobře, jaká to zruším, no. Tady spodní ten tam nechám a to tady tak zruším, no. Tak jo. Proto jsem to tam vlastně stavil s tím diamantem, aby se na to vysral to stavět s diamant. Já ti to ještě tak jdu pomoct zrušit. Mhm. Tak, hotovo. Tak, 30 minut, tak to asi pomalečku ukončíme, ne? To na ten díl pro dnešek. OK. Pokračujeme příště. No, vlastně tohle už je interiér. Jo, to vypadá ústě. Jo. Tak, tak to. Já nám ještě nerať máme. Ne? Tak tady uděláme 4, ne? Takhle. Počkej, kde seš? Kde tam seš? No by byla vidět ta střecha, jakoby. Jasně, jo, tak já se tady taky udělám ještě tak potečku, že... Počkej, takhle je to celý vidět, F2, tak já mám. Okay. Tak lidi, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ohodnotit, a já se všechno s tím přečteme, co se děje. To. No, kam spíš, že jo?
No já jsem se šel podívat ještě na střechu. Jo. Tak jo, no a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau.